Děkuji moc. Ještě jednou dobrý večer. Poprosím o trošku tmy, ať koukáte na to, co je zajímavé, a ne na to, co je nezajímavé. Téma dnešní prezentace je Sergej Pavlovič Korolev, jedna v podstatě z nejzajímavějších osob a osobností v historii kosmonautiky. A tu její zajímavost ještě dokresluje takové, řekněme, trošku zvláštní charisma, takové trošku zvláštní mystično, které kolem této osoby je, protože přestože mu patří naprosto po zásluze to zlaté písmo, zlaté místo, čestné místo v historii kosmonautiky, v kronice kosmonautiky, tak toho o něm víme velmi, velmi, velmi málo. On je to dáno tou dobou, ve které žil, dobou, kdy v podstatě on nesměl publikovat, kdy jeho jméno nebylo příliš známé, dobou, která si potrpěla na utajení, dobou, která je zahalena mnoha otazníky, takže bez jakékoliv nadsázky můžeme říct, že v jeho místě a v jakémsi historickém hodnocení jeho postavy jsou dodnes mnoha hluchá a slepá místa. Nicméně letos 12. ledna jsme si připomněli sté výročí jeho narození, takže jsem se pokusil dát dohromady takovou prezentaci, kterou bych jeho život zmapoval, kterou bych některé kapitoly v tom jeho životě uvedl trošičku do souvislostí, do hlubšího kontextu, který třeba tady v České republice vůbec není známý, protože ano, o Korolevovi se mohlo psát i za, řekněme, minulého režimu, ale komu se dostala do ruky třeba kniha Karla Patznera, která se jmenovala velmi příznačně Hlavní konstruktér, tak ten zjistí, že v té knize jsou opravdu velká, hluchá a slepá místa. Například roky 1939 až 1945 jsou v životě Sergeje Pavloviče Koroljova řešeny pouze takovou poznámkou, že se stal obětí stalinských represí a že byl nespravedlivě uvězněn. Ale dneska vám řeknu tady o tomto období trošičku více, to, co vychází teprve na povrch v poslední době, a myslím si, že to stojí za větší a hlubší zmínku než pouhou jednou jedinou větičkou. Já začnu vyvrácením takového mýtu, takové nepřesnosti, která se traduje, že celý svět se jméno Sergej Pavlovič Korolev mohl dozvědět až po jeho smrti. Až po té, co vlastně v lednu roku 1966 na vrcholu své slávy, na vrcholu rozkvětu sovětské kosmonautiky a těsně předtím, než vlastně chtěl uskutečnit ty své největší kosmické sny, zemřel, tak až poté byla vydána zpráva s jeho jménem. Ale to není tak docela pravda. Celý Západ věděl o tom, že nějaký Sergej Pavlovič Korolev existuje, věděl, že se pohybuje v sovětské raketové technice a kosmonautice, věděl, že je na velmi vysoké úrovni a spekulovalo se, že právě on se skrývá za tím označením, tajuplným označením hlavní konstruktér. Ta situace v Sovětském svazu byla zhruba taková, že, což je absurdní situace trošičku, přestože Sovětský svaz byl vzorem plánovaného hospodářství, průhlednosti, transparentnosti a tak dále, tak právě v kosmonautice byla spousta různých konstrukčních kanceláří, uskupení, výrobních podniků, které si navzájem doslova a do písmene šly po krku, které nespolupracovaly, kde různá osobní nebo technická zášť neumožnila spolupracovat. Naproti tomu Amerika, kapitalistická, jakési synonymum zdravé konkurence, měla kosmickou strukturu naprosto jednoznačně danou a průhlednou, že Organizace Národní úřad pro letectví a vesmír NASA, nahoře administrátor NASA, pod ním jeho zástupci, a tak se to větvilo do jednotlivých středisek. A díky tady téhleté nepřehlednosti, díky téhleté pavučině v Sovětském svazu v podstatě nebylo možno pro západní pozorovatele zjistit, kdo z těch zhruba 6 až 8 vytipovaných kandidátů je skutečně tím hlavním konstruktérem. Takže je pravdou, že nikdo nevěděl, že hlavním konstruktérem je Sergej Pavlovič Korolev, ale není pravdou, jak se mnohdy traduje, že jeho jméno nebylo světu známé. Ostatně, podívejte se na tuhletu fotografii, byla pořízena, teď si nevzpomenu, jestli v roce 63 nebo 64, na svatbě kosmonautů Adriana Nikolájeva a Valentiny Tereškové, což byla svatba napůl z lásky, napůl nařízená sovětským politběrem a Chruščevem, který chtěl tady na zemi hvězdnou svatbu dvou kosmonautů, Valentina Tereškova, Adrian Nikolájev. A na téhleté svatbě, která se stala zase takovým velkým pozemským předvedením kosmonautiky, tak hned vedle svadebních hostů seděl Sergej Pavlovič Korolev,
který dokonce pronášel i svadební a slavnostní řeč. Čili není pravdou, že by byl pouze v ústraní a nedostal se nikam do popředí slávy. On pravidelně vystupoval i na různých mezinárodních konferencích, ale holt si ho nikdo nespojoval nebo nedokázal pevně, jednoznačně a fakticky spojit s tím titulem hlavní konstruktér. Sergej Pavlovič Korolev byl obětí trošičku svého úspěchu. Sovětský svaz si uvědomil jeho cenu v okamžiku, kdy Sergej Korolev dokázal dopravit na oběžnou dráhu první družici světa. Tady vidíme dva novinové články a není podstatné, co obsahují, ale podstatné je, kdo je pod nimi podepsán a kdy vyšli. Protože takovéto stáhnutí, veřejné stáhnutí Sergeje Pavloviče Korolieva do ústraní přišlo právě v říjnu roku 1957 se startem první družice světa. Zatímco ještě v září roku 1957, to je ten článek vlevo, Sergej Pavlovič Korolev mohl publikovat pod svým jménem běžně v tisku, v novinách, kdekoliv jinde, tak už v prosinci téhož roku, to je ten druhý článek, nesměl publikovat pod svým skutečným jménem, ale pod pseudonymem profesor Sergejev. Z toho vyplynulo, i takové to řekněme zmatení soupeře, zmatení nepřítele o tom, kdo doopravdy tím hlavním konstruktérem je, protože Sovětský svaz se snažil trošičku mlžit, trošičku zastírat, měl určité obavy, řekněme, ze zahraničních kontrarozvědek, z úniku informací do zahraničí a tak dále. V poslední době se objevilo, ještě než se podíváme na tu životní dráhu Sergeje Korolieva, několik, řekněme, kritických článků hovořících o tom, že mýtizace Sergeje Pavloviče Korolieva pokračuje. Že on ve skutečnosti nebyl takový obrovský geroj. Že ve skutečnosti jsou mu přičítány zásluhy za věci, kterých třeba nedosáhl. Že je trošičku ta jeho role v sovětské kosmonautice zveličovaná až mýtizovaná. Já si tady neodpustím teďka trošičku osobní poznámku. Říkám, historikové pravděpodobně, pokud tady nějací jsou, tak nejspíš vstanou a sfackují mě a já se jim nedivím, protože opravdu říkám jenom svůj osobní soukromý názor. Ale já si myslím, že taková troška té mýtizace některých postav vůbec neuškodí. Že je naopak trošičku potřebná z jednoho prostého důvodu. Běžte na ulici, zeptejte se běžných lidí a ti vám řeknou jméno jednoho jediného člověka, který má dnes ve světové kosmonautice nějaký význam. Já si troufám tvrdit, že běžný člověk neví, jak se jmenují současní kosmonauti, neví, jak se jmenují ředitelé současných kosmických agentur a tak dále. A že troška takového toho humbuku kolem několika málo osob tomu oboru jenom prospěje. Podívejme se na jakýkoliv jiný obor. Podívejme se na umění, na fotbal, na kulturu, na politiku. Prostě trošku potřebujeme ikony. Takže já si myslím, že taková trošičku mýtizace některých osob samozřejmě s určitou rozumnou mírou a s rozumnou dávkou vůbec není k zahození. Tady se díváme na dva rivaly, kteří se nikdy nepotkali. Když se potkat mohli a byli vůči sobě velmi blízko. Vlevo je Werner von Braun, nacistický konstruktér raket, raketových motorů, raketové techniky, který se po druhé světové válce dostal do Spojených států, kde se podílel na vývoji raketové a později kosmické techniky a on je v podstatě považovaný za otce rakety Saturn V, která vynesla kosmonauty na měsíc. A vpravo je Sergej Pavlovič Korolev. Oni se nikdy nepoznali, nicméně Korolev von Braunovu práci velmi, velmi pečlivě studoval a jeho sekretářka Politek vzpomínala, že nad těmi různými překlady, které dostával nad tím informacemi, si jednou posteskl, toho člověka bych chtěl poznat, myslím, že bychom byli velmi dobří přátelé a že bychom si velmi, velmi dobře rozuměli. Čili na obou dvou stranách té studené opony v té vrcholné zlaté éře kosmonautiky byla taková nějaká veliká osobnost, která tam stála, která za tu stranu bojovala, která v podstatě dokázala strhnout davy, dokázala spojit různé lidi různých profesí, různých zájmů do jednoho jediného cíle. Sergej Pavlovič Korolev se narodil v Žitomiru na Ukrajině. Podle starého kalendáře 30. prosince roku 1906, podle nového kalendáře 12. ledna roku 1907. Jeho dětství by se dalo jedním slovem popsat jako neradostné.
Pocházel ze střední třídy, čili jeho rodina netřela bídu z nouzí, byla poměrně solidně zabezpečena. Jeho otec Pavel Koroljov byl středoškolským profesorem. Jeho matka Maria Moskalenková pocházela z zámožné nebo z poměrně zámožné kozácké rodiny a byla to žena poměrně osvícená, čili nechtěla stát za plotnou, nechtěla se věnovat pouze vaření, chodila na studia, věnovala se práci. A tihleti manželé, středoškolský učitel Koroljov a Maria Moskalenková, byli sezdáni trošičku proti své vůli. Jak to tenkrát chodívalo, tak ten sňatek domluvili jejich rodiče, kteří uznali, že to bude nejlepší možná kombinace. Samozřejmě, že to manželství skončilo tak, jak skončit muselo, jak končívalo v podobných případech, to znamená nejprve odloučením a pak rozvodem. Nejvíc na to doplatil, jak to v podobných případech bývá, nebo doplácí děti, a doplatil na to malý Sergej Pavlovič Koroljov, který v podstatě vyrůstal bez otce, který se velmi brzy odstěhoval od rodiny a svým způsobem vyrůstal i bez matky, která se věnovala hodně studiím a hodně práci, takže v podstatě svého syna viděla mnohdy pouze o víkendu, když se dostala domů. Sergej Koroljov byl vychovávaný jenom dědečkem a babičkou a téměř se nedostal ven, protože oni už byli starší a měli strach, že na ulici by se mu něco stalo a že by ho neuhlídali a tak dále. Čili on byl celé dny zavřený doma. A jemu to nevadilo, on si vydržel celé dny hrát sám se sebou, věnovat se věcem, které ho bavily, což je strašně zajímavé, když si pak vezmeme, v jakého člověka on vyrostl. Všichni pamětníci, kteří se s ním setkali, a přestože ty názory na něho jsou různé a rozdílné, tak ať to byli jeho přátelé nebo nepřátelé, tak se shodovali na tom, že to byl člověk nesmírně charismatický. Člověk, který byl v podstatě přirozeným vůdčím typem, přirozenou autoritou. Že nemusel v podstatě nic říct, ale už na první pohled z něho vyzařovalo jakési charisma, jakási osobní síla, takže je zajímavé, že tady tohleto naprosto samotářské dětství mu nikterak neublížilo v těchto jeho, řekněme, přirozených vlohách. Velkým bodem zlomu se pro Sergeje Koroljova stal rok 2013. Tohleto je, prosím vás, ilustrační fotografie. Je to letoun bratří Wrightů. On samozřejmě se nikdy osobně nemohl setkat s letounem bratří Wrightů, s prvním letounem, který byl těžší vzduchu a který letěl. Ale v tom roce 2013 do Žitomiru, kde on žil, přijel slavný... 1913, pardon, samozřejmě. Děti 21. století si nemohou zvyknout na návrat do 20. V tom roce 1913 v Žitomiru, kde on žil, tak do Žitomiru přijel tehdy slavný sovětský pilot Útočkin. A celé město a celé okolí se přišlo podívat na letadlo. Tehdy to bylo něco neskutečného, tehdy to bylo něco, jako kdyby dnes zhruba někde přistali mimozemštěné, přistáli Marťani, protože vidět něco, co létá v roce 1913, bylo prostě opravdu, byl to zážitek z jiné planety. Letadlo přijelo na nádraží, složené v bednách, v povozech, bylo transportováno na dostatečně velkou louku, na té louce bylo poskládáno, louka byla obklopena armádou, vojskem, místní vojenskou posádkou, aby se tam nikdo nepovolený nedostal, aby každý, kdo chce vidět letadlo, musel zaplatit příslušnou částku, která vůbec nebyla malá. Ve stanovený den D se motor letadla zahříval půl hodiny, vojáci drželi letoun za křídla, pak pilot Útočkin vydal příkaz, letadlo se pomaličku rozjelo, vojáci běželi s ním, drželi mu křídla, aby neštrychli o zem. V určitém okamžiku vojáci už nestačili, letadlo pustili, letadlo jelo vlastní silou dále, pak se vzneslo do tehdy neuvěřitelné výše 10 až 15 metrů, absolvovalo zhruba 1 km dlouhý skok a zase přistálo bezpečně na té louce. Bráno dnešními měřítky, tak se nám zvedají trošku koutky úst, že pochopitelně, protože něco podobného je minimálně bráno dnešními měřítky zvláštní, ale v té době to prostě byl úžasný zážitek. Lidé běželi, oslavovali toho statečného pilota Útočkina, který dokázal překonat zemskou gravitaci, a malý Koroljov, kterému tehdy bylo 6 let, tak tam stál s pusou otevřenou a na ten zážitek do smrti nezapomněl. A jak by řekli latiníci, alea acta est, kostky byly vrženy, o jeho budoucím životním směrování bylo rozhodnuto. V roce 2016,
v podstatě uprostřed války, která později získala světové války, která později získala přízvisko první, se i se svou matkou odstěhoval do Oděsy k jistému Grigorii Balaninovi, což už byl partner životní Koroljovovy matky, kterého si sama vybrala, takže s ním byla neskonale šťastnější než se svým prvním manželem. Grigorij Balanin pracoval v Oděse v elektrárně, byl tam ředitelem místní přístavní elektrárny a takové to smutné Koroljovovo dětství pokračovalo. Přístav Oděsa byl strategickým místem, takže nejprve tam řádili bělogvardějci, pak se tam probojovala německo-rakouská armáda, později kontrolu nad přístavem převzala velkobritská vojska, vojska Velké Británie, pak tam v nějaký čas operovala francouzská posádka, aby se tam opět vrátili sovětští vojáci a s nimi občanská válka. Takže nebylo radno následující zhruba 4 roky po přestěhování vůbec vycházet na ulici. Čili Sergej Koroljov se opět nedostal, kam by chtěl, těžko říct, jestli mu to vadilo nebo ne. Každopádně, když v roce 1920 střelby a boje utichly, tak se z něho stal strašně šťastný kluk. Jemu bylo 13 a v Oděse sídlila letka hydroplánu. Celé dny ráno utekl z domu, splnil si školní povinnosti a celé dny chodil se dívat tady na tyhle ty hydroplány, na to, jakým způsobem létají, jak se o ně mechanici starají a tak dále. A pak jednoho dne na něho mechanik u toho hydroplánu zavolal, co tam lelkuješ, nevidíš, že tady potřebuju pomoct? Víc nemusel říkat. Od té doby se Sergej Koroljov stal součástí inventáře téhleté hydroplánové základny. A protože byl opravdu velice platný, velice učenlivý a velice šikovný pomocník, tak se dočkal zanedlouho, tomu bylo 15 let, i vysněné, vytoužené odměny, kdy ho jeden z pilotů vzal na malý vyhlídkový let. Ta jeho láska k letadlům, ke kluzákům, k letounům se velmi, velmi prohlubovala. Pochopitelně tohleto všechno byly takové ty okamžiky, které toho mladého člověka formovaly a ten jeho vztah ke strojům a k technice ještě více utvrzovaly. V roce 1923 dokonce Koroljov přežil jednu mimořádnou událost, přežil havárii. Zase nedívejme se prosím na to letectví, na tu příhodu, kterou vám popíšu teďka dnešníma očima. Dívejme se na to očima té techniky roku 1923, kdy letěl s jedním pilotem na hlídkový let nad Černé moře a co se stalo, jeden z motorů toho letounu začal vynechávat. A Sergej Koroljov, co by malý kluk, v podstatě tehdy vlastně už 18-letý, dostal za úkol od toho pilota, běž se podívat na to křídlo, jestli ten motor má chlazení v pořádku. To vám asi u dnešních letadel nikdo neřekne, že běžte se podívat na to křídlo, jestli je motor v pořádku. Sergej Koroljov šel, tehdy to byla naprosto běžná praxe, podívejte se na jakékoliv dokumentární filmy z té doby, kdy lidé prostě šli po křídle z kontrolu od jednoho motoru ke druhému, jenomže co čert nechtěl, ten motor zrovna v tu chvíli vysadil. To znamená, že letadlo zaškytlo, propadlo se a Sergej Koroljov z něho spadl. Naštěstí to byl hydroplán, letěl nad mořem, takže ten pád byl asi z výšky pouhých 10 metrů. Znovu říkám, naštěstí to byl hydroplán, to znamená, že letoun vedle něho přistál, Sergej Koroljov naskočil do letadla a mohl se pokračovat v letu. Poté, když se Sergej Koroljov rozhodoval, kam půjde na školu, tak ho strašně lákala letecká akademie Žukovského v Moskvě. Napsal tam několik dopisů, prosebných dopisů, ale nikdy nedostal žádnou odpověď. V roce 1924, už trochu předbíháme tady tou Moskvou, v roce 1924 ovšem Politechnický institut v Kyjevě otevřel leteckou sekci. Přece jenom on ten Kyjev ukrajinský je trošičku blíž než Moskva, takže Sergej Koroljov neváhal ani minutu, napsal žádost o přijetí a byl přijat. Ocitl se ve strašně zvláštní třídě. Jako ostatně většina tehdejších tříd vysokého školství v tehdy rodícím se Sovětském svazu. Seděl ve třídě s bývalými, se stejně starými muži, jako byl on, s bývalými vojáky, s bývalými dělníky a dalšími různorodými profesemi, s lidmi, kteří třeba ještě 2 měsíce před tím nástupem na vysokou školu neuměli číst a psát. A tady nešlo vůbec o to, že by byli protekční, jenom proto, že měli jelnický původ, tak museli jít studovat. Ne.
Tady tihleti mladí lidé si neskonale vážili té ohromné příležitosti a možnosti, které se jim dostalo, té možnosti vzdělávání, která jim do té doby byla naprosto upřena. Takže Sergej Koroljov pak vzpomíná na tyhle roky jako na jedny z nejúžasnějších ve svém životě, kdy přestože tihleti lidé měli ohromný handicap, že v podstatě začali chodit do školy teprve nedávno a číst a psát, pro ně byla španělská vesnice, tak měli neskutečnou vůli něco udělat, něco dosáhnout a strašně velikým způsobem se té příležitosti chopili. Asi rok poté, co začal Koroljov studovat tady tuhletu leteckou sekci na Polytechnickém institutu, tak se na škole otevřel kroužek, nebo spíš klub stavitelů kluzáků. Mělo do něj mít přístup 60 studentů. Přihlásilo se jich 600. Sergej Koroljov se tam samozřejmě dostal pro svůj velký zájem, talent, nadání a tak dále, co by nejmladší účastník celého kurzu. Díky tomu, že byl tímhletím bažantem, dostával takové různé podřadné práce, ale tomu vůbec nevadilo. On věděl, že je nejdůležitější být při tom a že ta jeho veliká příležitost dříve nebo později přijde. Tady se podílel na konstrukci několika různých kluzáků a o další rok později, v roce 1926, se naskytla možnost toho, co mu předtím bylo upřeno, nebo to, co se mu předtím nepodařilo, začít studia na Žukovského letecké akademii v Moskvě. A tady se Sergej Koroljov poprvé v životě dostal do styku s kosmickou technikou, kosmonautikou, raketovými motory, i když v takové velmi, velmi, řekněme, primitivní podobě, ale ten první kontakt byl navázán. V roce 1927 se totiž v Moskvě na půdě té Žukovského akademie konala výstava Člověk a meziplanetární lety. Tady vidíte fotografii z té výstavy, ta fotka je velice, velice špatná, ono je to skenované z nějakého už samo o sobě nekvalitního tisku. Tam byly prezentované různé šílené vize na tehdejší dobu. Nikdo neuměl vytvořit raketový motor s tahem větším než pár desítek kilogramů, a hovořilo se tady o letech na Mars, o letech na Měsíc, o orbitálních stanicích, o umělých družicích, které budou létat k dalekým světům. A ve stejné době, v březnu roku 1927, přednášel na té Žukovského akademii tehdy už velmi, velmi starý a nemocný pán jménem Konstantin Edvardovič Ciolkovský, ten muž vpravo nahoře. Vynikající teoretik, ale pouze teoretik, kosmonautiky, člověk, který vymyslel několikastupňovou raketu, člověk, který vymyslel různé způsoby, kterými si kosmonauti mohou při startu nebo při letu vesmírem ulehčit při přetížení nebo při působení gravitace a tak dále. Člověk, který je označovaný za otce kosmonautiky. Sergej Koroljov, a tohle to se nikdy nepodařilo bezpečně prokázat, je to velmi pravděpodobné, se těch jeho přednášek, té série přednášek zúčastnil. Sergej Koroljov nevynechával žádnou příležitost k tomu, jak se vzdělat a svůj zájem se snažil rozšířit i do dalších oborů, takže je velmi pravděpodobné, že i na sérii těch přednášek byl. Spolu se svými, pak ještě něco jiného, na závěr třetího ročníku studia vysoké školy obhájil svoji semestrální práci projekt malého lehkého letounu, byť jen teoreticky, kdy mu vedoucího práce nedělal nikdo menší než Anatolij Tupolev. V roce 1929 se podílel na konstrukci kluzáku. Oni ho stále ještě neopustili, ty kluzáky. Jak už jsem říkal, to byla jeho první veliká láska a on v podstatě až z donucení byl nucen po nějakém čase opustit, ale k tomu se za chvíli dostaneme. V roce 1929 se podílel na vývoji kluzáku Koktěbel, který získal několik zajímavých ocenění. Tady vpravo nahoře vidíte Sergeje Koroljova, jak sedí v kabině toho kluzáku. A v roce 1930 naprojektoval sám jeden z pěti kluzáků, které dokázal spolu se svými přáteli dovést do, řekněme, letového stavu, do finální podoby. Ten kluzák se jmenoval Rudá hvězda a měl neuvěřitelné technické parametry. Koroljov si dal za cíl, že s kluzákem udělá přemet. Takovou tu smyčku, ten lopping, jak známe dnes. Něco, co v tehdejší době, v roce 1930,
uměli pouze americké kluzáky, a to ještě jenom poté, co byly do dostatečně velké výše, do dostatečné letové hladiny, vytažené nějakým motorovým letounem. Koroljov naprojektoval kluzák, který ten lopping, tu smyčku, ten přemet, měl udělat po klasickém startu ze země. Děkuji. A Koroljov to dokázal. Ten kluzák opravdu vzlétl na závodech na Krymu, na plachtařských závodech na Krymu, a udělal ne jeden, ale tři přemety během jednoho jediného letu. To znamená, že technicky výrazně předstihl celý svět. Bohužel Koroljov si tohleto nemohl vychutnat osobně, protože se mu rozjela velmi, velmi nepříjemná nemoc, rozjela se mu velmi vážná ušní infekce, díky které téměř ohluchl na jedno ucho, díky kterému musela být dokonce trepanová nálepka a díky které musel zůstat několik měsíců nuceně doma, aby se ten jeho zdravotní stav nezhoršil. Nicméně ten jeho konstruktérský talent byl naprosto evidentní. Další z kluzáků, které navrhl, vyprojektoval, byl SK-4. Sergej Koroljov 4 v roce 1931, ale ten se mu nepovedl. Respektive ona to nebyla jeho vina. Už při výrobě tohoto stroje měl problémy s nekvalitními díly, s dodávkami nekvalitních dílů, kdy spoustu věcí musel předělávat, vyměňovat prostě proto, že v tehdejším sovětském průmyslu začal po tom počátečním nadšení, po tom prvoplánovém nadšení převládat šlendrián. Takže ten letoun dopadl tak, jak dopadl, to znamená, že skončil v troskách, jeho pilotovi se bohu díky nic nestalo. Někdy počátkem 30. let se Koroljov přes ta svá studia na škole, dostal ke skupině GIRT. GIRT je Grupa izučania reaktivnovo dvíženia, skupina studování reaktivních pohonů. A tady začíná vlastně ta jeho raketová a kosmická kariéra. To byla skupina nadšenců, zase lidí, kteří byli totálně nadchnutí kosmickými lety, lety s raketovými motory, s něčím prostě, co do té doby absolutně neexistovalo. A Koroljov se k ním přidal ne proto, že by byl nadšený pro rakety, raketovou techniku a kosmonautiku, ale jeho ty raketové motory zajímaly z úplně jiného důvodu. Jeho zajímaly z toho důvodu, že ty raketové motory bylo možno použít na letounech. Třeba u kluzáků, proto aby mohli startovat z kratší rozjezdové dráhy, proto aby mohli létat rychleji, proto aby mohli létat s většími náklady. Čili Koroljov se začal věnovat práci ve skupině GIRT, ale ono ho to postupně pomaličku začalo pohlcovat. Přestože stále ještě pracoval na kluzácích, tak čím dál tím více začal inklinovat k té raketové technice. Tady vidíte třeba vlevo nahoře projekt vzdušného torpéda. Tehdy pojem raketa ještě neexistoval, takže vzdušného torpéda, které mělo zasahovat cíl na veliké vzdálenosti. Vpravo dole zase bráno dnešními pohledy trošičku naivní představa. Představa meziplanetárního letadla. Letadla, se kterým se bude možné jednoho dne vydat k Marsu nebo k Venuši. Zase možná se nám trošku zvedají koutky úst, ale uvědomme si jednak, že to reflektovalo znalosti a obraz své doby. A uvědomme si, že lidé, kteří tady tenhle ten projekt na první pohled úsměvný vyprojektovali, nebo kteří za ním stáli, tak nakonec stáli u začátku kosmické éry, že z té skupiny GIRT, z těch specialistů, kteří v ní pracovali, tak se zrodila vlastně ta největší elita sovětské raketové a kosmické techniky. Ta skupina GIRT měla ohromnou podporu v jednom člověkovi, v maršálu Tuchačevském. To byl velmi, velmi schopný a prozíravý velitel a on chtěl sovětskou armádu modernizovat. On si uvědomoval moc dobře to hrozící nebezpečí ze strany Německa, které pomaličku díky svým různým politickým úkonům začalo vystrkávat růžky. Německa, které přestávalo dodržovat ty mezinárodní dohody zakotvené ve Versajské úmluvě po první světové válce. Německa, které začalo investovat ohromné peníze do vývoje tanků, ponorek, letounů a dalšího. A naproti tomu stála Rudá armáda se svými kozáky na koních a se svými prehistorickými puškami a s další podobnou technikou. Maršál Tuchačevský se nesmírně snažil o modernizaci celé armády. On viděl ohromný potenciál v raketách. Proč? Protože raketa nepotřebuje žádný kanón a může střílet na všechny strany,
není vůbec vázána na to, kam ten kanon je natočený, jaká je jeho ráže a tak dále. Lze poměrně velké zařízení nebo velkou hlavici dopravit pomocí rakety na velmi velkou vzdálenost, rozhodně na vzdálenost větší, než jaký dostřel děla. Já se vůbec nedivím tomu, že německé kontrarozvědce byl maršál Tuchačevský trnem v oku. Velkým trnem v oku. Takže o několik let později, to se dostáváme trošku do budoucna, připravila na něho kompromitující materiály, podle kterých předal některá sovětská státní tajemství francouzské kontrarozvědce. Jistě si dovedete představit, že v období stalinských čistek takováto obvinění, kdy se odsuzovalo, k tomu se za chvíli dostaneme u Koroljova, kdy se odsuzovalo jen pro vyslovené a nepodložené podezření, tak podezření, které bylo opravdu něčím pevně podložené, byť to byly falešné dokumenty a falešná obvinění, tak takovéto obvinění se rozhodnalo naprosto automatickému rozsudku smrti. A německá kontrarozvědka tím dosáhla toho, co potřebovala, to znamená odstranění toho pokrokového maršála Tuchačevského a na jeho místě zůstali ti staří dobří generálové, kteří prosazovali bitvu kozáků na koních a kanóny tažené na lafetách za koňskými povozy. Tehdy Sergej Koroljov začal spolupracovat v té skupině GIRC s Friedrichem Zanděrem. Vizionářem, který publikoval několik knih o meziplanetárních letech a který zase, byť to jeho jméno, protože on zemřel poměrně mladý a nestihl dokázat to, co všechno dokázat mohl, tak to jeho jméno je neprávě opomíjené v historii kosmonautiky, ale v Sovětském svazu to byl první člověk, který v podstatě přešel z té teoretické roviny do roviny praktických pokusů. Konstantin Tsiolkovský byl teoretik. On dokázal spočítat úžasné věci. Jeho vize byly obdivuhodné a v podstatě jím vypracované modely, matematické rovnice, nápady a návrhy, tak se do dneška učí na školách. To jsou prostě věci, které se nemění, které jsou stále v čase, nezávisle na mnoha dalších okolnostech. Naproti tomu Friedrich Zander se snažil tyhle ty myšlenky převést do praxe. A bylo to trošku složitější, než se zdálo, protože byť ta technika vypadá třeba velice jednoduše, prostě má to nádrž, má to motor, ono se to zapálí a ono to letí, tak to vůbec tak jednoduché není, samozřejmě. Bohužel Friedrich Zander, jak už jsem tady naznačil, zemřel velmi, velmi mladý v březnu roku 1933. On se v podstatě uštval, on trpěl tuberkulózou a ještě navíc, místo toho, aby svému tělu dopřával odpočinek, tak pracoval mnohdy i několik dní v kuse bez jediné hodiny spánku, takže když ta nemoc u něho propukla trošičku více, tak v jednom sanatoriu na Krymu velmi, velmi záhy zemřel. Nedočkal se tak srpna roku 1933, tedy pouhých 5 měsíců po jeho smrti, kdy ta skupina GIRT vypustila raketu s číslem 09, kde těch prvních 8 to byly různé zkušební prototypy, různé modely, různé testovací zařízení, které nebyly určené k letu. Až raketa s číslem 9 o hmotnosti 18 kg měla za úkol uskutečnit ten malý let. Ten let se vydařil. Trval pouhých 20 vteřin. Dosaženo bylo výšky asi 400 metrů, nikdo neměl úplně přesný výškoměr, takže se to bralo takovou tou metodou kvalifikovaného odhadu. Nicméně první kapalinový motor v Sovětském svazu byl úspěšně odzkoušený a otevřela se tak vlastně nová éra sovětské raketové techniky. Pak následovala raketa GIRT-X, někdy označovaná jako 10, ona to z římské abecedy, která opět protáhla ty možnosti tehdejší techniky zase do větších výšek a k větším výkonům. Sergej Koroljov se stále nevzdal z těch svých kluzáků. Vidíte, že už dělal na raketách, na raketových motorech s kosmickými nadšenci, ale pořád ho to táhlo zpět k těm jeho zamilovaným kluzákům. Ještě v roce 1935, a to ve skupině GIRT pracoval od počátku 30. let, čili měl by být teoreticky naprosto plně saturován, navrhl kluzák a postavil kluzák SK-9, Sergej Koroljov 9. Ale tenhle ten kluzák už stavil s ohledem na jednu věc, on ho chtěl vybavit raketovým motorem. Tato jeho vize, tento jeho sen se nikdy nepodařilo naplnit, ten kluzák byl zajímavý, ale k tomu kýženému cíli, který očekával, tak to nikdy nevedlo.
Roky 1933 až 1938 později Koroljov označoval za nejkrásnější roky svého života. Dělal práci, která ho bavila, měl ohromnou volnost, protože maršál Tuchačevský držel tady nad těmihle vědci a výzkumníky ochranou ruku. Měl pořádek v rodině, narodila se mu dcerka, měl velmi solidní plat, 2100 rublů měsíčně. Pro představu, já vím, že ono to nic neřekne, ale pro představu, průměrný plat v tehdejším Sovětském svazu byl 700 rublů. To znamená, že on měl trojnásobek průměrného platu, navíc měl služební byt a další výhody. Takže si opravdu žil velmi, velmi královsky. Jenomže nic netrvá věčně. A začaly ty nechvalně proslulé stalinské čistky. Jenom pro zajímavost, skupina GIRD se nakonec spojila s jednou laboratoří v Petrohradě, protože maršál Tuchačevský přes své poměrně velké možnosti neměl zase možnost a vliv financovat dvě velmi podobné laboratoře, dvě velmi podobné skupiny, ale to bylo spíše takové formální sloučení. V čele tady tohohle uskupení těch laboratoří stál jistý Klejmenov, jistý pan Klejmenov, a jeho zástupcem se stal Sergej Pavlovič Koroljov. Nicméně pro nezhody s vedením a s dalšími vedoucími byl Koroljov po půl roce na pozici toho zástupce ředitele odvolán a nahrazen jistým Langemakem. Pak ale došlo k tomu, že jeden z neuznaných konstruktérů tady v téhleté poměrně velké rozrůstající kanceláři, která měla už asi 600 osob, napsal dopis, který se dostal do ruky NKVD a ve kterém stálo to, že tahle konstrukční kancelář plýtvá prostředky a že se tam vyskytlo několik případů sabotáže. Klejmenov a Langemak byli okamžitě zavřeni a skončili v zápětí na to na popravišti. Mezi dalšími zadrženými byl i Sergej Gluško, což byl vynikající konstruktor raketových motorů, který se jim později věnoval i po druhé světové válce, a pochopitelně Sergej Pavlovič Koroljov. Bez jakéhokoliv obvinění byl několik měsíců držený v cele, kde trpěl nedostatkem spánku, jídla a tak dále, kde byl mučen, mlácen, kde mu zlobili žebra. Nakonec po dvou měsících pod nátlakem přiznal obvinění, kdy sám nevěděl, co podepisuje, a přiznal to až ve chvíli, kdy mu bylo vyhrožováno, že zadrží, že zavřou i jeho manželku a dceru a že to skončí na ulici a tak dále. Po dalších dvou měsících na něj přišla řada, šel k soudu, byl odsouzen. Soud probíhal zhruba tak, že se ho samosoudce z lidu zeptal, jestli souhlasí se všemi obviněními. Koroljov řekl, že se cítí nevinen, že nikdy nespáchal žádný zločin, což bylo jeho veliké štěstí. Protože kdo připustil, byť jen jakoukoliv teoretickou možnost, že někdy něco udělal nesprávně, tak okamžitě bez jakékoliv možnosti odvolání šel na popraviště. Ta soudní síň skutečně měla dva východy, a to nemyslím obrazně, to myslím fyzicky. Z té soudní síně opravdu vedla cesta buď na popraviště, nebo na nucené práce. Koroljov měl to štěstí, že zapřel jakýkoliv zločin, a až se říká, že přiznání polehčující okolnost, tady to nebyla, i když jak se to vezme, ono to odsouzení k desetiletému žaláři nucených prací bylo možná horší než ta vlastní poprava. Koroljov skončil totiž na Kolymě. Kolyma byl údajně nejhorší ze všech gulagů. Nejhorší tábor v tehdejším Sovětském svazu. Jinak krásný, vidíte, romantický poloostrov se stal symbolem toho nejstrašnějšího utrpení a těch nejhorších věcí, jaké si dokážeme představit. Průměrně bylo na Kolymě 500 000 zadržených vězňů, kteří tam neměli jakoukoliv lékařskou péči, kteří měli totální nedostatek jídla, oblečení, čehokoliv si jen dokážeme představit. Roční úmrtnost byla 30%. To znamená, že z toho 500 000 ročně 150 tisíc mužů a žen zemřelo. To znamená, že když jste přicházeli na Kolymu, tak jste věděli, že je před vámi tak zhruba plus minus maximálně 3 roky života. Celkem na Kolymě až do roku 1953, kdy byl tento tábor zavřený, zahynuli podle všech střízlivých odhadů zhruba 2 000 000 lidí.
Já jenom zopakuji, pokud jsem teda už neřekl, Koroljov byl odsouzený na 10 let. To znamená, že pravděpodobnost, že Skolimi vyjde živý, byla rovna absolutní nule. A přesto Skolimi vyšel živý. Ale samozřejmě, že ne po 10 letech, ale po pouhých 6 měsících. Kdy přišel rozkaz, že vězeň jménem Sergej Pavlovič Koroljov se má dostavit zpátky do Moskvy k přezkoumání svého případu. No a dostavit se do Moskvy, to vůbec neznamenalo, že vás naloží do vlaku, nebo do auta, nebo a odvezou zpátky do Moskvy v poutech. Prostě jste byli vypuštěni za brány toho tábora, kam jste také na té Sibiři chtěli utíkat, že? Dostali jste do ruky glejt, že máte jet do Moskvy a museli jste se vlastními silami po vlastní ose dostat do 150 km vzdáleného městečka Magadan. V těch nejkrutších zimních mrazech. Koroljov to ušel téměř vlastními silami, jenom jednou ho svezl zcela nezištně řidič nákladního vozidla, který za tuto nezištnost si řekl o Koroljovou svetr. Když dorazil Koroljov do Magadanu, zjistil, že má několik dní zpoždění a že poslední loď té sezóny už odplavala. Že už žádná loď po příštích 4 nebo 5 měsíců nepojede pryč tady z tohoto štíleného města, protože moře brzy zamrzne. Poznámka pod čarou. Tohle to bylo Koroljovovo gigantické, obrovské štěstí, protože ta poslední loď, kterou zmeškal, se v bouři potopila a nikdo nepřežil. Koroljov v těch nejkrutších mrazech zůstal sám bez jakýchkoliv prostředků, bez jakéhokoliv zajištění v Magadanu. Nalezl kasárny, nepoužívané kasárny, kde se chtěl schovat před tím mrazem, i když schovat před mrazem, ale tak aspoň ty rozbité budovy, když už nic lepšího. Tam ho našla vojenská hlídka a v podstatě polomrtvého ho vyhodila na ulici. A pak se stal zázrak s velkým Z. Koroljov už na pokraji, totálně na pokraji svých fyzických i psychických sil, našel na té ulici v těch závích sněhu teplý bochník chleba. Pro člověka, který byl zvyklý v posledních dlouhých měsících strádat, který nebyl zvyklý na kus pořádného jídla, který byl totálně vyčerpaný, to byl ohromný, ohromný poklad. Tomu dodalo dalších sil, takže se vrátil zpět do těch kasáren, tentokrát už se tam schoval lépe a tam přečkal první noc. Když se ráno probudil, zjistil, že přimrzl k podlaze. Abyste si udělali představu, jaké ty podmínky, ve kterých se pohyboval, byly. Nakonec se dokázal protlouci ty 4 až 5 následujících měsíců tím, že se živil různými příležitostnými pracemi, živil se jako švec, živil se jako tesař a tak dále. Takže první lodí po roztání oceánu se opravdu mohl dostat ne do Moskvy samozřejmě, ale do dalšího přístavu a odtam měl jet vlakem zpět do Moskvy. Jel, jenomže cestou dostal kurděje. Jakoby nebylo dost na tom, že na Kolymě neskutečně zkusil, přišel o všechny zuby, vymlátili mu všechny zuby, zpřelážili mu žebra, zlomili mu sanici, totálně mu tímhletím podlomili zdraví, on dostal kurděje, takže mu poskytli první pomoc. První pomoc spočívala v tom, že vlak zastavil, oni ho vyložili do příkopu a vlak odjel dál. Našel ho tam nějaký bylinkář, který ho uzdravil, který ho dal za několik týdnů dokupy a Koroljov mohl pokračovat v té své anabázi do Moskvy. Když přijel do Moskvy, tak zjistil, že celé obnovení procesu spočívalo v tom, že jeho trest z 10 let nucených prací byl zmírněný na 8 let a že se má vrátit zpátky na Kolymu. Naštěstí měl v té době přátele i v nejvyšších sovětských orgánech, protože on už v té době byl poměrně známou osobností. Byli tam třeba piloti, kterým on pomohl díky svým kluzákům a svým radám a zkušenostem, znalostem v předchozích letech získat mnoho světových rekordů. A z těch se staly samozřejmě ty ikony sovětského režimu. A tihleti lidé se za něj velmi opatrně postavili. Protože postavit se za někoho odsouzeného k 10 letům nucených prací v tehdejším Sovětském svazu znamenalo, že člověk neriskuje jenom kariéru, ale i život svůj a život svých blízkých. Jen pro zajímavost těch obětí stalinských čistek, těch lidí, kteří byli nuceni nasazeni na různých místech, bylo údajně kolem 6 milionů. Možná i více, možná o trošku méně, ale spíše více. Z toho asi 900 tisíc, nad zhruba 900 tisíci, byl rovnou vynesený rozsudek smrti, no a ti další končili tady v těchto v podstatě vyhlazovacích táborech. Takže šlo skutečně o takový trošku masový exodus. Nicméně, tady tahle ta lehká a opatrná intervence ze strany těch největších Koroljových přátel
přinesla svoje ovoce. Koroljov mohl zůstat v Moskvě, ale ve vězení, ale ve speciálním vězení. To vězení, nebo to byla celá kategorie vězení, byly takzvané šarašky. To byly instituce zřízené proto, aby v nich nepřátelé lidu mohli pracovat pro blaho lidu. A to byly instituce, do kterých se soustředěvali opravdu velice inteligentní, schopní lidé. Jenom Koroljov pak vzpomíná, že v té šarašce, do které se dostal, tak z těch zhruba 200 zaměstnanců, tam bylo 17 špičkových leteckých konstruktérů, ze kterých se později dva stali korespondenty Akademie věd a tak dále. A on se dostal do téhleté šarašky, což bylo ve srovnání s Kolymou luxusní vězení. Mohl dostávat dopisy, mohl psát dopisy. Dokonce po několika letech viděl svoji manželku a dceru, které za nimi přišly na návštěvu. A tady v těchto šaraškách ta elita Sovětského svazu, inteligenční elita, pracovala na různých vojenských projektech. On skončil zase u toho, že navrhoval vzdušná torpéda a raketové motory. A jeho přátelé, kteří byli uvězněni s ním, mimo jiné tam byl i Tupolev, který mu dělal v podstatě toho oponenta té jeho jakési disertační práce na vysoké škole. Tupolev na základě vykonstruovaného obvinění, že spolupracoval s nějakou francouzskou nebo švýcarskou kontrarozvědkou nebo zpravodajskými službami. Tak tihleti přátelé vzpomínali na Koroljova jako na velmi, velmi zapšklého a zasmušilého. Když se ho ptali proč, tak on říkal, to máte úplně jednoduché. Podívejte se, my tady děláme na přísně tajných sovětských projektech. Až nebudeme potřeba, až ty projekty budou hotové, tak nás všechny musí do jednoho postřílet. Já jsem zažil Kolymu a vím, jak se s lidmi, kteří něco ví a něco znají, zachází. Nicméně, Koroljov zůstal naživu, nikoho nepostříleli už tady. V polovině roku 1944 byl ten rozsudek 10 let nucených prací nad ním zrušený. Ale pozor, to neznamenalo ještě automaticky, že byl rehabilitovaný nebo že byl prohlášen za nevinného. Nikoliv, toho se dočkal až v roce 1953. Ale v tom roce, v polovině roku 1944 byl ten rozsudek zrušený a on v podstatě mohl zase začít pracovat volně a svobodně. A když přišel konec druhé světové války, tak se Sovětský svaz, Spojené státy a další velmoci začaly zajímat o stav nacistické raketové techniky. Protože to, co nacisté v tehdejší době dokázali, a to je téma na samostatnou přednášku, raketa V2 svými technickými parametry, továrny ohromné, které nacisté dokázali postavit, technického pokroku, kterého dokázali dosáhnout. Vezměte si prosím, že tehdy všichni specialisté, lhostejnost dali sovětští nebo američtí odhadovali, že Němci jsou schopni vyrobit raketový motor maximálně o tahu několika set kilogramů. A najednou před nimi stála raketa, která měla raketový motor o tahu 25 tun. To bylo na tehdejší dobu něco neskutečného, to byl neskutečný výsledek, neskutečný výkon. Takže všechny ty země se vydali do Německa na lov lebek, čili na lov specialistů a na lov techniky a technologií. Tady vpravo nahoře vidíte Sergeje Pavloviče Koroljova u raketového motoru pro raketu V2. On se vydal do toho Německa už v uniformě s hodností plukovníka Rudé armády. Tady se díváte, to teďka jenom trošičku odbočím, mimo jiné působil ve firmě nebo v organizaci, která dostala název Institut Nordhausen, což byla organizace zřízená v sovětské okupační zóně, kde se nacházela podzemní továrna Dora, u nechvalně známého koncentračního tábora Dora. To byla neuvěřitelně gigantická podzemní továrna, původně napříč horou Kilstein. Původně to byly vlastně dvě štoly, které byly spojené, dva tunely spojené 45 takhle příčnými štolami jako žebřík. Každá z těch příčných štol měla 150 až 200 metrů a původně účel tady téhleté podzemní, tohoto podzemního zařízení byl zajistit strategické rezervy Německa pro případ války. Tady se uvádělo, že když by tohleto podzemní skladiště bylo plné
nafty, mazutu a dalších střelného prachu a dalších strategických zásob. Takže ze zásob tady téhleté podzemní zásobárny mohla německá armáda válčit nepřetržitě 3 roky. Válčit, nikoli v mírového stavu. Druhá světová válka ale přinesla ty problémy samozřejmě, že se nedostávalo jakýchkoliv surovin a navíc byla Třetí říše silně sužována spojeneckými nálety. A tak došlo k tomu, že se různé továrny přesunuly právě tady pod zem a jedna z nich tady do toho koncentračního tábora Dora k Nordhausenu. Já jsem tam osobně v předloňském roce byl a to je neskutečná továrna. To si nedokážeme představit, to se vymýká mnoha našim představám. Vezměte si, že tohle je jeden z těch 2 tunelů, které tam jsou vedle sebe, s tím, že v tom tunelu byly 2 kolejnice vedle sebe, nebo 2 koleje vedle sebe, čili tam mohly být pohodlně zaparkované 2 vlaky vedle sebe. Tady se vyráběly rakety V1, V2, různé další protiletadlové německé rakety, nacistické tryskové letouny, motory pro tryskové letouny a všechno možné. A právě tady svého času působil Sergej Koroljov. Jenom taková perlička, tohleto zařízení se nacházelo v sovětské okupační zóně, ale jako první ho objevili Američané. A během několika týdnů, od dubna roku 45 až někdy do května roku, nebo do června roku 45, odtud odvezli všechno, co se dalo. Zařízení, bedny, rakety, prostě co se dalo vyrabovat, až poté to předali Sovětskému svazu, ale samozřejmě, že jim neřekli, co se tam nachází. A 4. července roku 45 náhodně tady tenhle ten ohromný podzemní komplex objevila 4členná hlídka v sovětském gazíku, která přijela zkontrolovat stav místní cementárny. Čili v té podzemní továrně nezůstalo prakticky nic použitelného. Přesto Sergej Pavlovič Koroljov se svými spolupracovníky dokázal tuhletu továrnu uvést znovu do provozu. Na základě zkušeností a znalostí, které získal třeba v Peenemünde, v Berlíně a v mnoha dalších místech bývalé Třetí říše. Tehdy se Sovětům dokonce podařila jedna úžasná věc, kdy obnovili výrobu, nejenom že obnovili výrobu těch raket V2, ale oni obnovili dodávku ze všech továren, které se na její výrobě podílely. A to dokonce i ze západních okupačních zón. Čili ze zón, které byly obsazeny Spojenými státy, Francií a Velkou Británií, kdy se jim podařilo z těch různých továren na základě různých falešných objednávek a různých falešných dobrozdání a já nevím čeho všeho ještě, získávat a převážet do té východní zóny kompletní díly raket V2. Tehdy se Sergej Koroljov dokonce dostal do Velké Británie. Když se zúčastnil v britském Cuxhavenu zkušebních vypouštění ukořistěných raket V2, ale on se tam nezúčastnil, jak tehdy bylo zvykem, s cedulkou Sergej Pavlovič Koroljov na hrudi. On tam přijel v uniformě kapitána dělostřelectva jako oficiální řidič sovětské delegace, aby to jeho utajení té jeho osoby, té jeho totožnosti bylo co nejvyšší. Takže pak se divme, že došlo k tomu, čím se začínal tu dnešní přednášku, že jeho jméno sice bylo známé ve světě, z té předchozí publikační činnosti, z těch předchozích vystoupení na kongresech, ale nikdo si jej dost dobře nedokázal dát do souvislosti právě, nebo pevně dát do souvislosti s tím hlavním konstruktérem. Tady se díváte Sergej Pavlovič Koroljov v Peenemünde. Ohromnou otázkou, která se dost špatně odpovídá i dnes, je, nakolik ta nacistická raketová technika ovlivnila vývoj raketové techniky ve Spojených státech a v Sovětském svazu v poválečné době. Dlouhé roky se tvrdilo, že to bylo jednoduché a jednoznačné. Američané získali ty špičky, ty hlavní mozky, víš na začátku Wernera von Brauna a všechny jeho klíčové spolupracovníky, kteří radši utekli do amerického zajetí, než do sovětského. Mimochodem, Sověti se pokusili Wernera von Brauna unést z toho amerického zajetí, ale on byl natolik přísně hlídaný, že se tenhle ten únos nezdařil. Když to Sověti získali až takovou tu, řekněme, třetí garnituru vědců, mezi nimi bylo pár, řekněme, z těch druholigových specialistů, ale především to byla taková ta třetí garnitura. Nicméně, tady je trošičku rozdíl v sovětském přístupu, v americkém přístupu, v sovětském uvažování, v americkém uvažování.
Američané zajali německé specialisty a těhle ti specialisté jednak předvedli zkušební střelby raket V2, ale jednak začali pracovat na vývoji úplně nových raket. Čili Američané vzali si lidský potenciál, vzali si ty mozky, ty špičkové mozky. Sověti šli jinou cestou. Sověti získali techniku a technologii, takže Sověti nejenže obnovili výrobu raket V2 v Německu, ta výroba byla naprosto minimální, tam bylo vyrobeno snad jenom 6 exemplářů těch raket, ale tuhle tu výrobu dopodrobna okopírovali v Sovětském svazu. Takže oni nešli cestou tou, že by vybrali německé mozky. Oni vybrali německou techniku a technologii. A tu raketu V2 začali pod označením R1, raketa Agin, raketa 1, na podvozcích vlevo dole, masově vyrábět pro potřeby Rudé armády v Sovětském svazu. Jinými slovy, ty sovětské znalosti pramenily z toho, že ty rakety v podstatě do posledního šroubku rozšroubovali. Těch šroubků vyrobili spoustu a zase z nich spontovali spoustu raket. Ta raketa sama o sobě byla velmi, velmi nepraktická brána tehdejší měřítky. Ona se fantasticky hodila Hitlerovi jako teroristická zbraň. Ta raketa nemohla přinést zásadní obrat ve druhé světové válce. Ten její účinek byl psychologický. Ta raketa dopadala naprosto bez varování na různá místa Londýna a tam její velký rozptyl nevadil, že? Jednou to práskla sem, po druhé tam, tam šlo o to šířit tu hrůzu mezi obyvatelstvem. Ale pro sovětské generály a jejich vojenskou doktrínu tohle to byla nepřijatelná zbraň. Oni potřebovali zasahovat poměrně přesně cíl a samozřejmě, že raketa s rozptylem plus minus 20 kilometrů k příliš velikému užitku nebyla. On se řekne, dobře, posadíme na to jadernou hlavici, chyba lávky. Ta nosnost té rakety byla tak nízká a velikost tehdejších jaderných hlavic tak veliká, že ta přesnost plus minus 20 kilometrů znamenala, že i ten jaderný výbuch s vysokou mírou pravděpodobnosti mine cíl. Navíc ta raketa měla jednu velikou nevýhodu, specifickou pro Sovětský svaz. Ona ve svých motorech spalovala kapalný kyslík a alkohol. A vzhledem k disciplinovanosti Rudé armády se stávalo, že vagóny s alkoholem se často ztrácely cestou a nebo dorazily vypité. Takže i proto třeba Koroljov pak u dalších raket se musel rozhodovat pro jiné pohonné směsi, protože tohle to opravdu, a to myslím naprosto vážně, bez jakékoliv legrace, tohle to byl veliký, veliký problém cisternových dodávek alkoholu v Rudé armádě. Když každý si vybral svůj desátek a raketa pak letěla s prázdnou nádrží téměř. Takže raketa R1 byla naprosto přesnou kopií v nacistické V2. V podstatě pak Koroljov přišel s celou další řadou raket, raketa R2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a postupně se zlepšoval. Já teďka nebudu vyjmenovat ty technické parametry jednotlivých raket, on využíval nové zkušenosti, nové znalosti, vylepšoval ty raketové motory, přicházel s novými nápady. S oddělitelnou třeba bojovou hlavicí, protože když ta raketa V2 se vlastně vydala na tu balistickou dráhu a začala se vracet zpátky atmosférou, tak její plášť se rozpálil na poměrně vysokou teplotu. Ne třeba tak, jako když přistává raketoplán nebo kosmická loď, ale ten plášť se rozpálil. To znamená, že velice často se stávalo, že zbytky pohonných látek v té raketě explodovaly. Prostě proto, že ta raketa se rozžhavila na vysokou teplotu. Tím, že jste použili oddělitelnou bojovou hlavici, tak jste tenhle ten problém eliminovali. A pak bylo použito dalších vylepšení typu odlehčené kovy, typu zvětšené palivové nádrže, získané nové zkušenosti a tak dále. Čili Sovětský svaz vycházel naprosto jednoznačně, ta jeho rodina raket vycházela z té R1, čili bývalé V2. No a na vrcholu slávy stojí raketa s typovým označením R7, semjorka, sedmička. Tohle to je raketa, která je triumfem raketové techniky. Tohle to je raketa s velkým R, symbol v podstatě kosmonautiky dodnes. Sergej Pavlovič Koroljov na ní pracoval od roku 1953. V březnu roku 1953 zemřel Josef Vissarionovič Stalin a všichni měli velikou hrůzu. Byť to byl krutovládce, co si budeme vykládat, tak přece jenom udál jasný směr politice, rozjel ty a ty projekty a tak dále. Jenomže po jeho smrti byla veliká nejistota, co bude.
Rozhodne se dále pro rakety, ten jeho nástupce pro rakety nebo pro dálkové strategické bombardéry? Tuhle otázku vyřešil maršál Mališev, který si tehdy ty tvůrce sovětské raketové techniky pozval a prohlásil, že po nich chce něco, co do té doby po nich nikdo nechtěl. Raketu o startovací hmotnosti 170 tun, která bude schopna kamkoliv na Zemi dopravit 3-tunovou hlavici. Rovná se jadernou nálož. Nakonec ten projekt byl přepracován, když se postupně studoval, upravoval, měnil, takže z toho vyšla raketa o hmotnosti 300 tun se schopností létat s 5-tunovou hlavicí. A tady získal Sovětský svaz jeden strašně zajímavý náskok. Sovětská elektronika byla nespolehlivá, velká, robustní, pomalá. To je pravda. Proto i sovětské jaderné hlavice byly výrazně větší než americké. Takže zatímco Američanům stačila raketa Atlas s nosností 1,8 tuny, Sověti potřebovali raketu s 5-tunovou nosností. Což byla na jedné straně nevýhoda, ale právě pro tu kosmonautiku to byla ohromná výhoda, protože Sověti nemuseli počítat každý kilogram, každý gram, jako třeba jejich američtí protějškové. Raketa R-7 měla několik úžasných vtipných řešení. Jenom pro úplnost, do dneška se používá, samozřejmě modernizovaná, upravená, s novou elektronikou a se vším, s veškerými, s novou avionikou, s modernizovanými motory, ale ta základní konstrukce zůstala stejná. Do dneška byla vypuštěna zhruba 1900krát. Žádná jiná raketa v historii, ať kosmická nebo vojenská, nepočítám-li V2, teda, která byla chrlena v masovém měřítku, ale ta 10-tunová V2 je ve srovnání s 300-tunovou R7 trošičku jako jakýsi malý dětský model. Žádná jiná raketa srovnatelné velikosti tedy nebyla použita tolikrát. Ti další rekordmani mají za sebou asi 200 až 300 startů. R7 je absolutní špička, co se týká používanosti spolehlivosti. Ona byla postavená prostě nesmírně robustně, nesmírně jednoduše. Všimněte si třeba toho jejího řazení. Kdy se Korolev rozhodl proto řadit vlastně stupně, první stupeň a druhý stupeň vedle sebe. Čili ne nad sebe, jak to používali Američani. Tady to bylo dáno tím, že při startu ten tah mohl být větší, a pak tady byl ještě jeden problém. Sověti neuměli zapálit raketový motor za letu. To znamená, že ty motory prvního i druhého stupně se zapalovaly naraz a první stupeň byl postupně odhazovaný, nebo ty 4 bloky byly v určitém okamžiku odhozené, druhý stupeň fungoval dál. Proč jsou v každém stupni 4 trysky? On je to jeden jediný motor. On má jedno jediné turbočerpadlo, ale má 4 trysky. Tím jedním turbočerpadlem se vyřešil problém s nízkou spolehlivostí turbočerpadel v Sovětském svazu a tohle to umožnilo zmenšit ten motor, který nemusel používat tolik materiálu, jako kdyby tam ta tryska byla jedna veliká a ty trysky vlastně mohly být menší, takže ta velikost výsledná toho motoru se také snížila. Ta raketa byla navrhována tak, aby se každý ten její stupeň, její díl vešel na železniční vagón. Takže tohle to všechno vlastně vedlo k tomuhle tomu úžasnému řešení, které se projevilo do té konstrukce R7. Jenomže ta raketa byla výborná a je výborná pro kosmické aplikace. Její cena je nízká, nesmírně nízká. I v dnešní době se uvádí, že jeden exemplář se dá vyrobit za 20 až 25 milionů dolarů, což je neskutečně nízká cena ve srovnání s jinými raketami, ale ta raketa byla zároveň velmi neoperativní. Ač byla vyvíjena co by nosič jaderných hlavic, tak od okamžiku, kdy byl vydaný příkaz, nebo teoreticky byl vydaný příkaz ke startu, do okamžiku skutečného fyzického startu muselo uplynout několik dní. I kdyby ta raketa stála nachystaná v plné bojové pohotovosti na startovací rampě, tady se díváte na verzi Soyuz, pilotovanou verzi pro lety z kosmonauty, která se používá do dneška. Kdyby ta raketa stála na startovací rampě s nachystanou jadernou hlavicí a se vším, tak od okamžiku vydání příkazu ke startu do skutečného startu by uplynulo nejméně 12 hodin. Pro srovnání, už počátkem 60. let měly Američané rakety typu Titan, které byly připravené k úderu během pouhých 60 vteřin. Od vydání rozkazu za 60 vteřin už letěli, už byli ve vzduchu.
Takže jako vojenská zbraň tahle ta raketa byla totálně nepoužitelná. Nehledě na to, jaké ohromné zázemí, podívejte se, musela mít. Výstavba každé té startovací plošiny stála v tehdejších relacích asi 500 miliardy rublů. Což přepočítáno na dnešní měřítka znamená, že jenom startovací plošina stojí zhruba v řádu 10 miliard korun. Díky tomu byly vybudovány na celém území Sovětského svazu jenom 4 tady tyhle ty vypouštěcí rampy, s tím, že všechny 4 v podstatě byly používané výhradně ke kosmickým letům a nikoliv jako základny pro jaderné rakety. Na snímku vpravo se díváme na vizi, která se stane realitou už v roce příštím. Je to raketa R7 Semjorka v modernizované verzi. Na novém startovacím poligonu na kosmodromu Kourou v Jižní Americe. Rusko podepsalo nedávno s Evropskou kosmickou agenturou dohodu o tom, že tyhle ty rakety, v podstatě odvozené konstrukčně, typově, technicky, technologicky od rakety Sergeje Pavloviče Koroljova, budou pro příště vypouštěné i z toho kosmodromu Kourou ve francouzské Guajáně. Takže jak vidno, tahle ta veleúspěšná raketa, tohleto dítě Sergeje Pavloviče Koroljova, se v žádném případě ještě nechystá do důchodu a ještě nějaký ten pátek tady s námi bude. Sergej Pavlovič Koroljov byl také u toho, když se vybíralo místo pro kosmodrom, nakonec se rozhodl pro to místo, které se nazývá Tjuratam, kterému se z bezpečnostních důvodů smělo říkat Bajkonur, přestože Bajkonur, hornické městečko, hornická osada, bylo 300 km od něj vzdáleno. Tady vidíte stavbu v těch 50. letech budovy MIG, montážno-ispytatelný komplex, která se používá vlastně do dneška. Nahoře ve stanu je velitelství té základny Bajkonur v roce 1956. Ta základna se začala stavět na širé kazašské stepy, kde předtím vůbec nic nebylo, kde bylo potřeba dovést elektřinu, kde bylo potřeba dovést, natáhnout železniční koleje a tak dále. Čili opravdu se stavělo ne na zelené louce, ale na písečné poušti. Sergej Pavlovič Koroljov měl velký spor s tím Valentinem Gluškem. To jsem tady naznačil už v případě toho udání, že ve 30. letech. Koroljov se totiž až do své smrti domníval, že právě Gluško ho na NKVD udal. Přestože to nebyla pravda, tak to zaselo mezi oba dva muže takovéto veliké semeno sváru, které se nikdy nepodařilo překonat. Navíc, ono to nebyl jediný důvod, prosím. Tam byl ještě další důvod, že Stalin osobně se rozhodl, že hlavním mužem sovětské kosmonautiky bude Koroljov. Gluško to nesl velmi těžce, protože on sám dělal raketové motory a raketovou techniku nejméně o 10 let déle než Koroljov. Čili byl jednoznačně služebně starší. Pak tam bylo několik podružných sporů. Jeden z těch sporů byl používání paliva do raketových motorů. Někdy se uvádí, že Koroljov odmítal Gluškovy návrhy na asymetrický dimetylhydrazin a oxid dusičitý, což jsou toxické látky, z toho prostého důvodu, že v raketách, které mají letat s lidmi, se nemohou používat jedovaté sloučeniny jako palivo. Pravda byla trošku jiná. Koroljov to odmítal, to je pravda, ale z jiného důvodu, než protože by to letalo s lidmi, ale protože tyhle ty látky byly nebezpečné na skladování, na přepravu a na přípravu ke startu. Tady se díváte na jednu z nejtragičtějších událostí v historii raketové techniky, ke které došlo 24. října roku 1960, kdy raketa SS-16, vybavená motory na asymetrický dimetylhydrazin a oxid dusičitý, explodovala v průběhu předstartovní přípravy, kdy na ní pracovalo 160 vojáků, techniků a inženýrů, a i ti, které nepohltila ta exploze výbuchu, tak zahynuli právě kvůli těm toxickým výpadům z té rakety. A tohleto, prosím, byl ten největší případ takovéto tragédie, ale nebyl zdaleka ojedinělý. Protože si uvědomíme, že tu obsluhu raketové techniky v Sovětském svazu zajišťovali zpravidla vojáci základní služby. A tak se velice často stávalo, že ty toxické látky zabily třeba obsluhu cisterny, která je převážela. Zabili obsluhu, která měla natankovat tu raketu, prostě protože tihleti lidé neměli ty základní bezpečnostní znalosti. Ano, dostali nějaké školení, ale jak takové školení mohlo vypadat?
Velice často docházelo k únikům těchto toxických látek, takže tam nešlo o to, že by ty rakety nemohly létat s lidmi. Proč by nemohly? Raketoplány, prosím vás, používají pro své stabilizační motory v současné době toxické pohonné látky. Ale ta na nich lidská posádka běžně, není to problém. Tam byl problém to zacházení s těmi toxickými látkami. No ale to byl další takový, řekněme, hřebíček do rakve vztahu mezi Koroljovem a Gluškem. Už v roce 1954 Koroljov požádal Akademii věd Sovětského svazu, zdali by nevyrobila družici ve vší tichosti, která by mohla být vypuštěna na jedné z prvních raket R-7 do vesmíru. On věděl, že ta seniorka nebude z vojenského hlediska příliš zajímavá, ale doufal, že najde to uplatnění v kosmonautice. Nicméně musel jít přes armádu. Bylo by absurdní, aby v tom poválečném Sovětském svazu někdo investoval miliardy a miliardy rublů do nějakého civilního vědeckého projektu s pochybnými výsledky. Ta první družice, že se vrátím, měla mít tuhletu podobu, měla mít hmotnost 1,5 tuny a byla nadspaná vědeckými přístroji. Jenomže pak se objevila zpráva, že i Spojené státy chystají vlastní družici a ta velká laboratoř Akademie věd by těžko byla připravena před začátkem roku 1958. Koroljov nechtěl, aby první družice ve vesmíru byla americká. Za chvíli si řekneme, proč vlastně první družice ve vesmíru ani nemohla být americká. Ale každopádně se Koroljov rozhodl bez znalosti některých dalších informací, že nechá během několika týdnů vyrobit prostější Sputnik, jednodušší družici, který se pak stal opravdu prvním umělým tělesem ve vesmíru. Po startu 4. října roku 1957, zajímavé je, že ten start byl plánovaný na 6. října, ale Koroljov se dozvěděl, že právě na 6. října Spojené státy ohlásily na jedné vědecké konferenci přednášku na téma umělá družice planety Země. A měl strach, že Američané chystají tajně nějaký urychlený start a měl strach, aby třeba jen o 24 hodin o to prvenství nepřišel. On nemusel mít strach. V Americe tehdy panoval zákaz vypustit družici. Jak se ten zákaz projevoval? Když startovala nějaká vojenská raketa, u které byl riziko, že by třeba náhodou nebo nedopatřením mohla dosáhnout oběžné rychlosti, tak byl vydaný příkaz, že její hlavice musí být o tolik a tolik těžší, aby opravdu k tomu náhodnému vypuštění družice nemohlo dojít. Proč? Protože Sovětský svaz varoval Američany před tím, že v případě, že budou narušovat jeho vzdušní prostor, který tehdy se považovalo, že prostě končí někde v nekonečnu na druhé straně vesmíru, nebyl definovaný tak, jak dnes, tak v případě, že jakýmkoliv způsobem naruší jejich vzdušný prostor, že budou adekvátně reagovat, možná neadekvátně. Američané měli trošku obavu vypustit tu první družici, kdy tak proto v podstatě nechtěli do vesmíru vyslat družici dříve než Sovětský svaz, počkali si na Sovětský svaz a protože Sovětský svaz narušoval americký vzdušný prostor úplně stejně vesele, tak tím pádem byla cesta k americké družici volná. Takže Koroljov se vlastně obával v podstatě velmi, velmi zbytečně a nesmyslně toho, že by Američané mohli být ve vesmíru první. A jenom taková zajímavost, ta historická událost, start první družice světa 4. října roku 1957, nebyla vůbec tehdy považována za historickou událost. Pokud byste si vzali do ruky noviny z tehdejší doby, třeba Sovětskou pravdu, tak zjistíte, že tahle ta událost se dostala na titulní stránku, ale někam asi dvěma nebo třemi řádky v pravém dolním rohu byla zmíněna. Větší pozornost jí nebyla věnována. Nikdo si neuvědomoval ten význam. Ani v Sovětském svazu, prostě to brali jenom jako, že něčeho dosáhli, dobrý, jede se dál. Jenomže až ve chvíli, kdy celý svět zůstal v němém úžasu a kdy západní agentury z toho udělali zprávu číslo 1 a kdy se objevily americké, britské, německé, další noviny s palcovými titulky, že sovětská družice přelétá celou planetu, tak až v tu chvíli si vůbec i sami Sověti uvědomili význam toho, čeho dosáhli. Takže zatímco pravda 5. října roku 1957 se Sputniku věnovala nějakými dvěma, třema řádky, tak 6. října najednou téhleté už staré události, neaktuální události, patřila celá titulní stránka a 16 stránek dalších. Nevím, co tam na těch dalších 16 stránkách psali,
když se tenkrát nesmělo říct, odkud se startovalo, jak ta družice vypadala, jak vypadala raketa, kdo ji vyrobil, ale evidentně se to blahopřednými telegramy z celého světa naplnit dalo. Ten úspěch byl obrovský. Znovu, jak říkám, Sověti si ho uvědomili, sovětské špičky, až ve stínu toho, jak reagoval západní svět. A Chruščev, který se najednou zhlídl v té kosmonautice a v těch raketách, protože mohl z toho udělat výkladní skříň a demonstrovat tu neexistující sovětskou technologickou raketovou převahu, tak vydal příkaz Korolevovi a jeho týmu, že musí dosáhnout dalšího kosmického prvenství. A tady jedna taková zajímavost. V Sovětském svazu nikdy neexistovala koncepce kosmonautiky. Alespoň ne v těch prvních 10-15 letech. Korolev vždycky dostal úkol, buď dostal bojový úkol, který musel splnit, anebo se ho sám Chruščev nebo někdo jiný zeptal, s čím novým bychom mohli rychle, jednoduše a spolehlivě přijít k tomu a k tomu datu. A Korolev byl obratný intrikán a byl velice v tomhletom vynalézavý a vždycky, když byl povolán do Kremlu nebo na kobereček, věděl už, co tam náhodou jako nápad dostane. A Chruščev tehdy požadoval něco velkého během velmi krátké doby. A těžko říct, jestli to bylo z Korolevovy hlavy nebo z Chruščovy hlavy, prostě usnesli se, že to bude živý tvor. Psí klajka nakonec, pro jeho let se použil záložní exemplář družice PS, prostější Sputnik, a použila se, v podstatě tady vidíte na té raketě, sondážní sovětské na boku pouzdro, v tom pouzdru startovali psi do velkých výšek, do výšky až 210 km a v podstatě technika z tohoto pouzdra se vykuchala. A přilepila se k tomu Sputniku prostější Sputnik, ten družici prostější Sputnik, a tak vlastně vznikla družice pro prvního živého tvora ve vesmíru. No a když pak Korolev věděl, že bude potřeba dřív nebo později posadit do kosmických lodí lidi, tak zase přišel s tím, aby to prošlo u armády, protože to byla alfa a omega, vědecký program, i v té době nikoho nezajímal, přišel s návrhem špionážního satelitu. Ukázal generálům, podívejte se, jak nám tady pípá ten náš Sputnik nad hlavami. Představte si, že úplně stejně pípá nad hlavami Američanům a představte si, jak by bylo krásné, kdyby na jeho palubě byla fotografická kamera a my jsme ji naprosto nerušeně mohli monitorovat, aniž bychom riskovali nějaké průzkumné letouny nebo něco podobného. A tak vznikl vlastně projekt první kosmické lodi Vostok, tehdy známý, ale pod názvem Zenit. Takže ve chvíli, kdy Korolev dostal v roce 1960 příkaz vyslat do vesmíru člověka, tak už byl nakročený na půli cesty tím, že měl nachystanou tu fotoprůzkumnou družici Zenit, kterou pak velmi jednoduše pouze překřtil na kosmickou loď Vostok, do které mohl posadit kosmonauty. Ke Gagarinovi měl Korolev velmi vřelý vztah, byli opravdu velmi, velmi úzcí přátelé. Ono se dokonce říká, že Korolev ho sám vybral k letu a ono na tom asi něco bude, protože Gagarin nebyl nejlepší z toho týmu kosmonautů. Do toho závěrečného výběru, do toho závěrečného klání se dostali dva kandidáti. Jurij Gagarin a German Titov. A přestože všichni tvrdili, že Gagarin má větší šanci, protože je právě u Korolieva ve velmi veliké oblibě, a Gagarin si tu oblibu uměl koupit takovými drobnými gesty. Když poprvé ti kosmonauti přišli ke kosmické lodi, tak jediný Gagarin udělal to, že si zul boty a do té lodi vstoupil v podstatě pouze v ponožkách. Na znamení jakési úcty, že té lodi váží. A na Korolieva tyhle ty drobný gesta dělali dojem. Takže přestože Gagarin byl považován za kandidáta číslo 1, tak nakonec všechny komise se usnesly, že technicky je lepší Titov, fyzicky je na tom lépe Titov, zdravotně je na tom lépe Titov. A přesto letěl Gagarin, protože ta logika věci byla úplně jednoduchá. Tam už nešlo o to, jestli je oblíbenec nebo ne. Ta logika věci byla jednoduchá. Gagarinův let, ten první, bude velmi krátký, bude trvat jediný oblet naší planety, kdežto další let, který chystáme za půl roku, bude už 24-hodinový a bude vyžadovat výrazně lepšího, zkušenějšího pilota. Jinými slovy, toho lepšího si necháme na druhý start. Tereškov letěl do vesmíru proti vůli Sergeje Pavloviče Korolieva. On ten program bral jako naprosto nekoncepční, opravdu jenom takové mávátko. Ukázat, že v Sovětském svazu jsou rovní muži a ženy. A horko těžko to u Chruščev u něj prosadil, ale Korolev byl výborný, jak jsem říkal, intrikán, to zase mu nikdo nikdy nevezme.
Takže odcházel od Chruščeva s tím, dobře, pošlem do vesmíru ženu, ale na oplátku dostal několik set milionů rublů na to, aby se mohl rozjet projekt lunární rakety N1, která měla létat na konci desetiletí z kosmonauty na měsíc. On byl mistr ústupku, on věděl, kdo má jaké možnosti, kdy komu, na koho, jak může zatlačit, takže věděl, prostě vyměnil něco za něco. Dobře, pošleme do vesmíru ženu, ale na oplátku se více rozjede náš lunární program. Jeden generál, který se pravidelně účastnil těch různých společenských akcí, na které byl zvaný i Korolev, co by tehdejší prominence vzpomínal, že Korolev vždycky na tuto akci šel s nějakým naprosto jasným cílem. Zatímco jiní tam šli třeba s tím, když byli chváleni a plácáni po zádech, co dokázali a co byste tak chtěli a co potřebujete pro svou práci, tak odcházeli s příslibem medaile nebo povýšení. Tak Korolev si nesl v papse papír, ve kterém měl přislíbeno dalších 70 milionů rublů od armády na vývoj toho a tamtoho. On byl v tomhle opravdu nesmírně zdatný politik, zdatný manažer. On prostě věděl, kde, kdo má peníze a o jeho trezoru, který měl ve své pracovně, ve své konstruční kanceláři, se říkalo, že je bezedný. A on dokázal být nesmírně velkorysý. Vyhlašoval termíny různé, třeba nereálné na první pohled. Když se jednou s tím si domlouval na vývoji komunikačních aparatur pro komunikaci pro meziplanetární sondy či na velké vzdálenosti a ptal se, jak dlouho to bude trvat, tak mu zástupci konstrukční kanceláře řekli, že to bude trvat 10 let. A on říkal, že tolik času nemá, že to chce mít vyvinuté za rok, ale že jim z desetinásobí platy. Což takováhle nabídka se, myslím, nečiní příliš často ani tady v kapitalistické společnosti. A tímhletím způsobem opravdu dokázal motivovat. On dokázal, tady bych mohl vyjmenovat desítky příkladů, prostě za splnění nereálných termínů dával ohromné odměny, které se vyplácely v hotovosti, které nikdy nemusel evidovat. Což je další taková zajímavá stránka jeho osobnosti, ale evidentně v tom uměl chodit. No jak říkám, té sovětské kosmonautice chyběla koncepce. První živý tvor ve vesmíru to byl prostě jenom propagandistický výkřik dokázat, že to jde, ale nemělo to jakoukoliv návaznost na existující programy nebo na programy budoucí. Totéž snímky odvrácené strany měsíce. Ano, Sovětský svaz získal snímek století, stranu měsíce vyfotil, kterou ze Země nikdy neuvidíme. Ale zase chyběla tam jakákoliv návaznost. Ta sonda byla vypuštěna jenom s tím jedním úkolem. První žena ve vesmíru, to se nemusí dlouze rozebírat. Po Tereškové žádná sovětská kosmonautka dalších 19 let neletěla. Prostě opět šlo jenom o to získat prvenství. Třímístná kosmická loď Voschod, první Voschod, už nikdy nebyl použit, a ti kosmonauti tam měli minimum místa. Výstup do otevřeného prostoru, loď Voschod 2, zase nikdy nebyla použita, šlo jen o to získat toto prvenství, protože výstup do otevřeného prostoru ve skafandru se připravoval pro program Soyuz, jenomže Američané něco podobného začali chystat na program Gemini a bylo riziko, že by Sověti předehnali, proto se volilo toto rychlé a nekoncepční řešení. Sergej Pavlovič Korolev odešel naprosto nečekaně na vrcholu svých sil, bylo mu 59 let. Odešel naprosto překvapivě a jeho největší chyba, která se dopustil, která je mu dodneska vyčítána, je, že nevychoval žádného svého nástupce. On na to asi neměl čas a upřímně v sovětské kosmonautice tehdy taková osobnost jeho kalibru nebyla a těžko by ji hledal. Na konci roku 1965 na kosmodromu Baikonur v úzkém kruhu mezi svými přáteli prohlásil, že by toho chtěli ještě tolik udělat, ale že už má jen málo času, možná jen 10 let. Netušil, že už před sebou nemá ani měsíc života. On měl problémy se srdíčkem, to zdraví měl těžce podlomené pobytem na kolimě. Měl problémy se srdíčkem, měl problémy se zažívacím traktem a další věci. Další zdravotní potíže. A počátkem roku 66 se u něj objevilo krvácení z konečníku. To bylo 6. ledna a lékaři se rozhodli, našli mu tam nádor v konečníku, který ale nebyl zhoubný podle všech testů. Ta tkáň, kterou tam našli, tak všechny testy nasvědčovaly tomu, že je to v pořádku, že je to prostě jenom nezhoubný nádor, který půjde, že je to jenom nějaký polyp, který půjde velice jednoduše banální operací odstranit.
chyba lávky. Koroliov šel o několik dní později na banální lékařský zákrok na operaci, která běžně trvá 20 minut, která se provádí v podstatě, aniž by bylo potřeba toho pacienta řezat, že opravdu nejsem lékař, prosím. Takže jenom nějakým přístrojem, nějakým zařízením, které se strčí do konečníku, tak se ten polip vyškrábne. Ale všechno bylo trošku jinak. Chirurg, který tuto operaci prováděl, tak se o něco podobného pokusil, ale Koroliov začal nečekaně silně krvácet. Chirurg se rozhodl rychle, byl to špičkový specialista, takže na jeho hlavu rozhodně vina nepadá, že otevře Koroliovu břišní dutinu. Aby ten nádor odstranil tedy trošku jinak, než se plánoval, nikoli tím konečníkem, ale prostě opravdu klasickým způsobem. A v tu chvíli zjistil, že všechno je úplně jinak. Že Koroliov má ústřev nádor větší než mužská pěst a že tenhle ten nádor nebyl dříve odhalený prostě proto, zase nejsem lékař, popisuju to naprosto lidsky, takže jestli používám špatnou terminologii, tak prosím o zhojivavost, že tenhle ten nádor v podstatě promáčkl stěnu těch střev, takže oni vypadali, když se odebírala ta tkáň z té stěny střev, tak to vypadalo jako, že je to nezhoubná tkáň, nezhoubný nádor, ale ten skutečný nádor byl schovaný zatím. Tenhle ten nádor byl odstraněný, ale Koroliov dokonce se po té operaci začal probouzet, snažil se něco říct, ale pak zase upadl, pak zase byl uspaný a o 30 minut později zemřel. Bylo tam několik dalších vážných problémů. Měl problémy s tím, že to jeho srdíčko tu operaci nezvládlo. Když patolog dělal jeho pitvu, tak v závěrečné zprávě napsal, že je zázrak, že člověk s takto slabým srdcem vůbec mohl sám chodit bez cizí pomoci. Když bylo potřeba Koroliova napojit na kyslík, na umělé dýchání, na umělou ventilaci, tak bylo zjištěno, že se mu nedá otevřít pusa. Proč? Tím, že mu v kolimě přerazili sanici a ona pořádně nesrostla, tak on nemohl tu pusu otevřít, aby mu tam byla zavedena hadice do plic. To znamená, že mu museli udělat tracheotomii, proříznout krk a teprve tam zavést tu hadici. Jenomže než tohle to zjistili, ztratili cenné minuty. Byť samozřejmě první viník byli lékaři, kteří spackali operaci, není to pravda. Naprosto objektivně, i kdyby ta operace dopadla dobře, tak ten zhoubný nádor, ta rakovina, kterou Koroliov měl, mu garantovala pouze několik málo měsíců života. Já vím, že historie kdyby nezná žádné, kdyby by nebylo, ale opravdu Koroliov by v roce 66 umřel tak jako tak. Ta rakovina mu prožrala střeva a byla ve velmi, velmi vysokém stádiu, jenomže se na ní nepřišlo dříve. Byla to ohromná rána pro sovětskou kosmonautiku. Nikdo s ním nepočítal. V podstatě vlevo je jeho pracovna, jeho pracovní stůl, tak jak se od něj jeden den zvedl s tím, že za 3 dny se k té rozdělané práci vrátí. Mnoha spolupracovníkům ani neřekl, že jde na operaci. Tak to považoval za naprosto banální zákrok. A najednou tady místo po téhleté ohromné osobnosti chybělo. Koroliov odešel uprostřed rozdělané práce a sovětská kosmonautika se tím dostala do těžké krize. Zatímco do té doby, a to už jsem tady říkal na začátku, tam byly různé konkurenční boje jednotlivých konstruktérů, konstrukčních kanceláří a projektů, boje mezi akademií věd, armádou, o priority, o finance a já nevím, co všechno ještě. Tak Koroliov to svými vazbami, a znovu to slovo použiju, už jsem ho tady říkal několikrát, svým intrikánstvím dokázal ukučírovat, uřídit. A najednou tady nastoupilo několik supů, kteří se chtěli ucházet o to uvolněné místo hlavního konstruktéra, kteří chtěli hrát prim v sovětské kosmonautice. A začali převládat osobní vazby nad nějakou realitou, nad reálným zhodnocením a sovětská kosmonautika se trošku rozsypala. Byť to třeba na první pohled nebylo vidět. Sověti dosáhli ještě mnoha úspěchů, měli první orbitální stanici ve vesmíru, postupně tu orbitální stanici zdokonalovali, sovětské rakety byly postupně vypracované k velmi vysoké dokonalosti, jejich spolehlivost narůstala, ale sovětská kosmonautika se už nikdy nezmohla na nějaký velký projekt a nezmohla se už nikdy na takovou snůšku úspěchů, jakou dosáhla pod vedením Sergeje Pavloviče Koroliova. Možná můžete namítnout, ono už taky nebylo o co bojovat. Nemyslím teď jenom lunární prvenství, ale já si myslím, že těch prvenství v kosmonautice, o která bylo možné bojovat, byla fůra a do dneška jich fůra je. Jako poslední láska Sergeje Pavloviče Koroliova je označována raketa N1, na kterou se díváte tady na snímku vpravo, raketa o výšce 107 metrů,
která měla umožnit sovětským kosmonautům letět na měsíc. Někdy vyvstává otázka, kdyby Korolev zůstal naživu, ještě několik let, zdali by ten lunární program dokázal dotáhnout do vítězného konce. Pravděpodobně ano, nebo nepochybně ano, kdyby mu osud dopřál dostatek času, ale v žádném případě by nedokázal porazit Američany. Korolev odešel v lednu roku 1966, Američané přistáli na měsíci v červenci roku 69 a z mnoha různých důvodů, ať to byly finanční, technické, jenom namátkou, Američané zahájili svůj program Apollo ohromným investováním technických, finančních, lidských zdrojů v roce 61. Sověti schválili svůj lunární program o 3,5 roku později, v srpnu roku 64, protože dlouhé roky si mysleli, že Američané pouze blafují, že na tak velký projekt si sami nedroufají a jenom chtějí hecovat Sovětský svaz. Ten projekt rakety N1 byl podfinancovaný, té raketě se nedostávalo zkušebních stavů, nedostávalo se jí testovacích zařízení, ta raketa byla zkoušena za letu. Zatímco Američané jednotlivé stupně rakety Saturn V vyzkoušeli tady na pozemních stavech a pak je jako Lego stavebníci postavili nad sebe a odpálili. No a to, že byla raketa N1 zkoušena nakonec za letu, tak znamenalo, že všechny 4 starty se skončily havárií už v době činnosti prvního stupně. Takže dá se předpokládat, že Sergej Korolev by dokázal dostat sovětského kosmonauta na měsíc, dříve nebo později, ale v žádném případě by se to nepodařilo před Spojenými státy americkými. Já vám děkuji moc za pozornost, poprosím trošičku o rožnutí světla.